se nedá chodit. Chci slyšet jen dobré zprávy. Ty špatné mě nezajímají. Chodě klid, vypadáš sexy. Konečně se ke mně hodíš. Tohle ti jednou vrátím. Dávejte na sebe větší pozor. Nemusíš, zlato. To máš gratis. Máma mi pořád dohazuje nějakýho novýho doktora, co k ní nastoupil. Můžu dál? Chudák kluk. A kde máš tu mandalu sexu? U postele. Tak šance tu je. To je váš obchod? Pozval mě na večeři. Do Itálie. Zastavilo se mi srdce. Ještě stále bezdětná nebo už matka? Řeknu mu to. Lindo, já vím, že tady asi právě to, ale tohle nepočká. Zdravím. Co tak, třeba jestli bychom se někdy, ale ne teď, protože... Naschledanou. Naschledanou. Jaké by som hľadal otca svojich dětí? Já už by som sa ho nepustil. Au! Teď s nikým nespím. Evidentně. Doriti. Štěstí, samo nepřijde. Pomoc! Nemám jít za ním nahoru. Jakože zazvoníš a on tě půjde otevřít? Pro štěstí se musíte sakra rozhodnout! Ona je zamilovaná. Tak snad se neposereme po půl roce. No, co? Jak vypadá, co? Zvadně učím. Ty jsi slavná, ty jsi ikona. To je fakt uchylný. Ta sestra píše o tom, jak s tou druhou šukají, kudy chodí a ty ještě obhajuješ. Aspoň někdo v naší rodině šuká, že? A co Aladár? Zkouší. O víkendu? Dej mi to dolů. Dokud to budeš mít na ruce, budeš moje. Loďka papírová v proudu.